Premiér Petr Fiala ocenil roli bývalého amerického prezidenta Billa Clintona při rozšiřování Severoatlantické aliance. Česko vstoupilo do NATO společně s Polskem a Maďarskem před 25 lety. Předseda vlády, někdejší hlavu Spojených států, přivítal v Kramářově vile. Zhruba při hodinovém jednání státníci probrali i bezpečnostní situaci v Evropě. Clintonovi v úterý udělí prezident Petr Pavel státní vyznamenání. Bill Clinton velice oceňoval roli České republiky v Evropě a zvláště roli České republiky při pomoci Ukrajině a říkal, že jsou si toho Američané dobře vědomi.